V úterý 6. února se sešli nově narození občánci v obřadní síni města Štětí. Jednalo se o druhé vítání občánků v tomto roce a dorazil na něj se svými rodiči 8 dětí, 4 holčičky a 4 chlapci. Při vítání se opět zhostil starosta města Tomáš Ryšánek. Celým programem tradičně provázela paní matrikářka Ludmila Pokorná a slavnostní chvíli podpořili svým vystoupením děti z mateřské školy Klubíčko ve Štětí. Je to jako pohádka, když začne život děťátka. Stane se pokladem rodičů svých. Narodil se za Úsvitu malinko člověk. Podívejte po tátovi, na bradě má dojíček. Všem dětem i rodičům přejeme mnoho zdraví, rodinné pohody a krásné společné chvíle.